Našla si něco? Jdeš včas, bratříčku. Počítač hledá o ještěrce nějaké informace. Mám to. Ta ještěrka je varan komocký. Říkáš varan? Ano, varan komocký. Je to druh ještěra. I přes svůj vzhled neplive oheň. Je také známý jako komocký drak. A odkud pochází? Varan komocký žije převážně na ostrovech jihovýchodní Asie. Varan, kterého si našel, je odsud. A co varan komocký žere? Varan komocký žere jiná zvířata jako ptáky, savce a ostatní ještěrky. Je to všežravec. Mláďata varana žerou hmyz a jiná malá zvířata. U nás na zahradě tolik hmyzu není. Měli bychom mládě varana vrátit na ostrov, kam patří. Přidejte se k nám. To je skvělý nápad, Leo.